typická Iris, musíš tě nakupovat. Jo, teď už hrát já. A já jsem Maki a vítězka dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. A tamhle někde dokonce i s Iris. Dneska tady, jako vážně, hrajeme jenom po dvou? Ne, nehrajeme jenom po dvou, ne. To se teprve bude hlasovat. Fui. Dáme tři, zkusí tři. Chceme hrát s Iris. Dneska tady opět fakt po hodně dlouhý době máme to, že budeme hezky papat jídlo podle barvy, což je úplně cool. A Iris, pojď do červeného týmu. Ultimátní tým. Já si myslím, že se nám to velice, velice povede. A myslím si, jako, nechci jako tvrdit, jo, ale myslím si, že jako zvítězíme. Ale co si budeme... Myslím, že určitě. S pár lidma tady jako mají dost velký viny, takže jako taky to budu mít dost těžký, ale my to nějak zvládneme. Já doufám, že se vám to bude líbit, takže tam hoďte like po případě. Pokud se to teďka poslední dobou nějakou hráli, tak... A tohle co, to je pro mě nový. My to si už... máš tady zvolit nějaký speciální mod, 6 Rainbow. 6 minut Rainbow. Ježiš. Dobře, tak je klasický mod. 6 minut to bude mít, tady brutálně hodně her. Boys versus Girls, zdáme. Dobře. Možná pizzery. Asi, že tam jako si hodně jídla, já nevím, že jo, jako my jsme to nehráli, takže to nemůžeme posoudit, jestli to je dobrý, ale to vůbec nevadí. A teďka si říkám, že... Vem si to motorku a jedem. Jo, já jsem si ji nevzala. To, že ty doma běžíš jen tak, jo. Dobře, tak se vracím pro tu motorku, no jak se tam spawnulo strašně moc lidí, tak mě to nenapadlo, že tam nějaká motorka je. Ale dobrý, už jí mám, už jedu. Jinak, Makina teďko před chvilkou mi jako říkala, že tady zároveň se furt neustále spawnovaly teda jenom rainbow věci. Nevím, jak to teda jako je, jestli se to jo, furt se to spawnuje. Furt? Ty kráso, cool? Jako to, fakt... to je hodně dobrý. Hodně, což mě jako dost překvapilo, že furt se to spawnovalo, navíc co si budeme hrajeme 6 minut, teďka už jenom 5, tak je to jako velký čas, když má, vy to máte takhle na táckách, jako tady jako nějaký špagety, to je cool. Hej, ale oni se ty rainbow věci spawnujou furt na jednom a tom samém místě, takže ty když víš, kde se spawnujou, tak stačí, když si jedeš jen takový to svoje kolečko, tam kde přesně ty potřebuješ jít. A furt to sbíráš. Jo, vidím na to, vidím, koukám. To je nice, takže já tady má sbírám furt neustále jako jenom ty rainbow věci a čus. Cool. No, teďka to dělám taky. Nedivím se ti vůbec, ale teda furt neustále tam někdo někam. Chodí. Takže já popojdu jako vždycky ještě někam dál, jo, protože aby se neřeklo, abych sebrala i teda něco jiného, abych jako nečekala zbytečně nějaký ten čas určitý, ale jako cool. Já mám teda skoro jenom samý rainbow věci, prosím, jo. Já jako upřímně už jako ten stožár mám tak veliký, že už tam skoro nevidím. Já taky ne. A... vůbec. Jako je to takové nepřeledné, ale to vůbec nevadí, já si myslím, že za chvilku se pak vrátíme zpět, aspoň dva lidi, nevím jak je na tom Iris, jestli už šla, nešla, nekoukala jsem, jo, možná se tam půjdu podívat. Jo, možná bychom mohli začít vařit možná trochu, no. No, hele, já tady ještě vezmu jednu věc. Ne, tamhle jsou tři věci u sebe, tak proto jdu, počkej. Tak to ještě seber. Já mám taky vždycky samý tři, ještě vedla. Dobrý, tak jedu, beru si motorku opět a jedu. Iris tam ještě není, takže to vůbec nevadí. A budu tam první, jedu. Někdo už začal, ale moc věcí nemají. Jako já mám v celku velký stožár, takže si myslím, že to bude dobrý. Velký stožár, bože. Velký stožár, ano, tak hezky, dávám a jdu vařit. A první, už můžu. Ježíš, Maria, tak teďka už teda začínám dělat jídlo, je tam celkem dost věcí rainbow, což je fajn, takže si myslím, že to bude velice dobré. Oranžoví jsou na tom celkem dobře, ale co si budem, už toho tam moc nemají, tak jako my. Nevím jak ostatní hráčové, ale to nevadí. Já budu čekat, než hlavně tam nezůstanete až tak extrémně dlouho, jo. Já si říkám, že už asi půjdu, protože na jednu stranu máme už jen 2 3/4 minuty. Takže jo. Myslím si, že jako ideální čas na to odejít, protože ten stožár mám teda jako fakt jako, že nevidím ani kam, no, jako tak, kde ho mám. Pojď, hele, jedu. Už mám celkem dost věcí, jinak co je strašně nepraktický, opět, ježiš, když začnete jíst, tak opět to dělá hrozně, hrozně velký rámus to, prostě jaký to ASMR, většina lidí z vás to ne, ty mám hodně dobře ty, má jako rádo, hodíš tam ten stožár? No já bych rád, ale jo, to je musíš na druhou stranu. Je, jak se to tam dává jedno za druhým, tak jedu,
Hele, tak ty budeš dělat a já budu žrát, jo, běž jíst, ano, beru, protože teďka ASMR fakt nechci kuších, je to extrémně nahlas, i když to mám jenom na jedničku, tak je to furt hrozně nahlas. Yes, nevím kde a jedej, doufám, že se jako vrátí, aby jsme teda mohli jako zvítězit, co si bude moračových majstvo jedno, což je jako, celkem dost. Ale no, už tam nic nemají. Dobrý, už tam nic nemají. Modrý mají 120, tyvego, jak jsou na to modrý. Modrý už tam taky nic nemají, dobrý. Růžový toho mají celkem dost, ale ne tak jako my, tyvego. Co? Čumte na to? Asi úplně rainbow věci. My jedem. Já má furtko žeru všechno možný, co můžu. Ale teda já jsem chtěl zkusit variantu, že bych, jak to říct, že bych dal autoklikr a bohužel to nefungovalo. No, funguje to jenom na to Ečko. Je to dost nepraktický, já jsem si vyměnila i ruce, protože to je fakt namáhavé. Yeah. Ha, a jeden zde, to je jak to máš dlouhý. Ty bogo, na to máš ještě větší. Ježišmarja, tak musíte vařit obě dvě. Šup, vařte. Minuta. Vaříme. Minuta, pohoda, takže Iris to měla jako na poslední chvíli, ale to vůbec nevadí, já si myslím, že to byla taktika, ty bogo, kam to až máš. Vole. Vůbec nevím. Jo, váš žere se mnou, ne, počkej, tak vám žrát a já jdu s tou nevadí, udělat. To vůbec nevadí. No, teď vám bude žrát, já jdu s tou vařit, ať je to rychlejší. Dobře. Protože já jsem to žraní měl hrozně moc rychlý, takže to nemělo moc smysl. Ale už teď jsme maky první. Zvítězili jsme, krása. Ježiši, to je tak top. Aspoň budeme mít krásný osmý win. Takže ale nesmíme polevit. Ano, ano, ano. Všichni se snaží, ale mají smůlu. Ty si vím, kdybychom snědli úplně teda všechno, co jsme sebrali, kolik bychom museli mít, když už teďka máme skoro 200. No to teda, se podívej, jak je to ještě vysoký. Jako, jo. To je fakt divný, no. A krás. Jo, běž kupat, aby jsme měli krásnou 200. Máme 200! Je to tam! Top, vyhráli jsme. Jo, peska. Prostě, my jsme jako v tomhle nejlepší. Jak tam to tancujeme? A jo, tancujeme tam. Jsi tady místo na čtvrtýho hráče, vůbec nevadí, že ho nemáme. Krása. Mohli bychom dát opět, vážně chtějí hrát v pěti? Ne, trojku dávám, no, ještě má 9 lidí, chcete tu pětku? 11. Co to je? No dobře, no tak jo. Tak je 5 lidí, tak jdeme do týmu černých. Jo, náš oblíbený tým, jo, jdeme tam, bum. Jsme v pěti, to je aspoň na jednu stranu fajn, že jako nejsme dobrý. Sami. Ano. A tyhle ty jako ostatní, co tam stojí a čumějí. Ano. A ty tady i dárečky, protože si jako můžete brát, super. Nevím, k čemu to je. Pojďme zkusit. Já bych chtěl ten rainbow mod. Ano, a myslím si, že asi jako 3 minuty by postačily. Ne, budeš mít 6 minut. Ty bogo. Boys jsou magoři ty lidi. Tak dlouho. A boys versus girls. Prosím. Vypadá to nadějně. Ha? Jo. Nová mapa. Nová mapa. Tak tam byly ještě nové mapy ve stylu, byl tam nějaký cirkus a dokonce tam byl ještě nějaký fly. Šum na to, jak to úplně. No tak už to je top. Proč se to jmenuje Rainbow. No, tak to je pecka. Tak jenom prostě. Všechno z nějakého toho daného stolu můžeš sebrat. Jo. Ještě hrozný, jak je to plná šajnovka. Jo, začíná mi bolet hlava. Jo, je to nepraktické. Vlastně ale furt můžeme. Se to spavuje. Víte co? Můžu si stopnout. Jako trošku se mi to seká, jak to strašně má ty partikly a takhle, jo. Asi dobrá taktika stopnout si na stůl a prostě jenom držet Ečko. Jo, já jsem to a taky jenom otáčet jakoby tu kameru. Ani to nemusíš. Reálně, vlastně, že tam začne doplňovat a ty už jenom stačí prostě stát na místě. Jo, to jo, ale teda pěkně se to seká, čím ty na to? Jak prostě jo, mě to taky, seká. Ale. Mě taky a dost mi to začíná vytáčet, jakože. Jako mě taky, ale. Kurňa, to se laguje jak sviň. Jako prase, ale jako mod je to jako dobrý, ale díky tomu, že to má strašně moc těch partiklů, tak prostě se to laguje. Já jdu pryč, jdu vařit, to nedávám. Jdeš vařit? Dobře. Ježiš, my se budeme snažit teda seberem. Tak. A čekala bych, že jenom tady na tom místě, že dál už to bude jako lepší, ale bohužel teda očividně ne, nevadí, tak to zase otočím kameru. Vezmeme něco, jako my to máme dost, jo, ale chtěla bych odejít tak jako až, když by byly takový třeba 3 minutky. Jo, nesplit si to, prosím tě, jsme tým černých, jo, šel s červeným, jo. A mě to lehce zmátlo.
Lehce jo, no. Ale já teda jsem začal vařit, ale teda i to vaření, které je zalagovaný jak svin, tak teda okay, nevím. Okay. Vaříme tentokrát nějaký steak s nějakou šlehačkou, nevím, je to dobře, teda fakt divný. Na to, že tady sbíráme samý tvrnouty, cupcakey, čokoládky, tak je zajímavý, že tam je ten steak. Ale no, dobrá. To jako jo, no. Ale teda lagovalo se to i u toho, to je strašný, teda bylo, no. Dobré, nějaká holka teďko mi tady teda dala další ingredience, tak to je takový fajn. Jsou jenom tři týmy, koukám. Jo, jo, jo. Ostatní evidentně asi jako nehrájou, nebo nevím. Ale vařím, Maki, můžeš mi to ještě tak sem donést už. Jo. Už máme jen 3 minuty 30. Dobře, běžím. Jo, musíme začít papat. Pořádně. Papat. Dobrá, černý tým. Jako mám extrémní dávku tady Rainbow nových věcí. Javi, už tam dobře. Nemáte nic? No nemám, dík proto to říkám. Už dělám, už vařím. Já taky vařím. Jo, ta holka teda moc jako rychle nepapá, takže pěkně trapné teda. A teďko přišel někdo další ještě. Jo, ten má velký nákup. Jako jo, dobrý. Nestíháme vařit. Teďko vaříme ve třech, tak snad v pohodě. Jo, teď už asi jako dobrý. Ještě by měla přijet Iris, to zase přijede jenom na té jedné minutě. Úplně na poslední chvíli, ano. S tím obřím nákupem. Jako přesně, jako asi tak vidíš, že přijde prostě na poslední chvíli, ale dobrý. Já si myslím, že asi dobrý, jako ty modrý mají celkem jako rapidní náskok, ale my toho máme víc, rapidně víc, jo, takže pohoda. Já hlavně musím koukat sem na tuhle tu stranu, aby jsme to dali. Takže jako, myslím si, nebudu kecat, ale myslím si, že bychom to mohli mít. Jo, určitě, zatím zvládáme ale v pohodě. Ale tak já jdu pomoci jíst, jo. Jo, žer. Teďka si užijeme ASMR, je to hrozný hlas, já to vím, ale bohužel si nic neuděláme, Roblox máme nejmíň. A... jako ono ve výsledku, to zajímavý zvuk, jo, ale asi by se to nedalo poslouchat celou dobu. Tak kde je ta Iris? Já nevím. Se do poslední chvíle musí nakupovat furt jenom, protože já se z ní zblázním. Typická Iris, musí furt nakupovat. Jo, teď už hrát já. A? Už máme nejvíc. No, ale super, nemáme konečně. Jiné. No samozřejmě, kdo přichází, že jo? Iris, ježiště, já musím otočit. Jdeme vařit, kone, jdeme vařit. To pelaguje, jo, teďka úplně, protože Iris přišla fakt asi s obřím nákupem. Ale mně to nejde, mně nejde vařit vůbec. Já nevím, jestli vařím. Mně přijde, že to je bugnutý nějaký. 170 jídla, prosím. Kámo, tak to se posrala. To není možný, ale jsme první, jo, je to v pohodě, ale pak je to úplně k ničemu, když přijde na poslední chvíli, čuž na to. Prostě máme 40 sekund na to, nejsme za boha schopný přece uvařit. To je úplně zbytečný, proč tam teda vlastně byla? Ale nevím, ale jako, co si budeme, máme jako velký rapidní náskok. Možná jako příště Iris udělat 2 minutek přijít, jo, ne ta minuta, ale ty 2 minutky by byly ideálnější, ale nevadí. Někdo tady jo. Ještě prostě přišel a přidal ještě něco skvělý. Já si myslím, že jsme to krásně vyhráli úplně na plný čáře. No, už nemusím nic dělat, dobrý. Už nemusím nic dělat, jako pravda. Jako tady máme 109, tady teda holčina to spapá s Iris, skvělý, kouknem na to, a jo, steak, a ještě tam je něco sladkého, nějaký preclíky, nebo nevím, cibulkový krouzky. A zvítězili jsme. Krása. Já si myslím, že tady se to mohli krásně ukončit, protože to si budem těch 6 minut bylo opravdu dlouhých. A já bych teda asi uvítala to kratší, ale zvítězili jsme i v 5 týmech. Sakra, tohle bych chtěla vždycky tu tabulku dát pryč, bohužel to nejde. Takže tak. Já doufám, že se vám to líbilo. Mě moc. My jsme si to užili, že jsme zvítězili 2x vlastně, co jsme hráli. Uvidíme se příště. Mějte se hezky a čus. Čus.